Já chci říct hlavně to, že to klima je úplně nejpodstatnější a nejdůležitější, aspoň pro mě. Protože když jsme připravovali vizi a ta vize je důležitou součástí a možná nejdůležitější součástí té školy, protože vy si musíte určit nějaký směr, kam ta škola bude směřovat. Já vnímám vizi nějaký cíl dlouhodobý, kam ta škola třeba nikdy ani nedojde. Ale je nutný mít ten směr, abyste věděli, kam tu školu táhnout. Tak v součástí té naší vize, která se nazývá Smysluplná škola, je jeden z pilířů pod názvem Smysluplné vztahy. Což je o nějaké atmosféře, o nějakém nastavení pravidel v téhle škole, pravidel de facto hlavně slušnosti, které tady se snažíme vlastně dodržovat a hlídat. Samozřejmě v případě, že přicházejí noví kolegové, jim to připomínat, znova tu vizi opakovat a tak dále. Takže součástí vize to musí být. A kdybych měl poradit novému řediteli, já vždycky radím takový úplně nejjednodušší krok. Když jsem sem přišel, tak jsem začal zdravit úplně všechny. I děti, i dospělé. I když nepozdraví to dítě první, tak já ho pozdravím. A neberu to jako nějakou újmu, že já jsem starší. Já si myslím, že to je nějaká věc, která přesně jako ukáže tu kulturu. Teď už jsem člověk, který vlastně chodí po chodbě a nedělá nic jiného, než jenom říká dobrý den, dobrý den. A děti mě třeba zdraví dvakrát, třikrát. Přijde mi to lepší, než abychom si jako tady na sebe mračili. Jo? Drobnost, ale tu atmosféru změní. A můžu vám říct, že jsme potřeba po 14, po 15 letech tady v programu zjistili, že přijdou sem noví kolegové, třeba na pozici asistentů, mladí lidé, kteří třeba absolvovali teď střední školu, tak jim musíme připomenout, že je slušnost zdravit. Je to obecně i třeba úzus, že na děti tady nebudeme křičet. Proč? Kazíme si zdraví my, děláme tady potom přesně ten napnelismus. Celá ta naše vize nebo ta naše kultura té školy je o tom, že bychom rádi byli fakt průvodci pro ty děti. To znamená, průvodce znamená, že je vedle toho dítěte a ne nad ním. Nad ním je přesně ten boss, který si dokazuje tu svoji sílu. Ale my si nepotřebujeme nic dokazovat, my musíme pomáhat těm dětem. A to je ten průvodce. Takže pomoc neznamená, že na ně budeme křičet. Já neříkám, že tady občas nezvednu hlas. Někdy je to můj herecký výkon k tomu, abych určitému dítěti připomněl pravidla slušnosti, aby on si je pamatoval. Některé děti to pamatují. Ale je to vždycky o tom, že jakmile zvednu hlas, tak potom musím skončit nějak hezky, aby to nebylo o tom, že on si pamatuje jenom to zvednutí hlasu. A vždycky mu říkám, to zvednutí hlasu bylo to zdůraznění. Někdy se zvedne prst, to třeba stačí. Někdy musíte intonovat tak, já jsem hudebník, takže pro mě práce s hlasem je to podstatné, takže někdy musíte udělat tohle. My jsme jakoby ve škole netvořili nic takového, že bychom se jako sjednocovali na nějakých hodnotách, ale dohodli jsme se na určitých pravidlech, které tady ve škole platí. Jsou to pravidla jak pro děti, tak pravidla pro dospělí. A ne nadarmo někdy připomínáme, že pravidlo pro děti platí i pro dospělé. Drobnost zase. My nejdeme tou cestou zákazů, ale cestou nějakých pravidel. Může to někdo nazvat, že to je taky zákaz. Ale proč bychom měli zakazovat chození v botech, v místech, kde to nevadí? Jako, proč si budeme dokazovat takovouhle? Jo? Třeba dole v hudebně, není koberec, je tam chladno. Mnoho dětí zapomene přes zubky, pak jsou tam v ponožkách. Chodí tady po chodbách, zbytečně jsou potom špinaví. Takže úzus tady je, že jsou určitá místa ve škole, kam se nesmí v botech. Jsou to i třídy některé, hlavně koberce a tak dále a tak dále. Ale ten úzus platí i pro dospělé. Protože neumím si představit, že já jako ředitel, dneska jsem třeba tady v botech, ale kdybych šel na koberec, tak si musím ty boty zout. A půjdu tam v ponožkách. Prostě pravidlo platí pro všechny. Takže spíš možná to, co se ptáte, jsou to pravidla, která fungují hlavně pro děti, ale snažíme se je dodržovat tady. Co se týče jako vnitřních a interních pravidel třeba pro dospělé, to vůbec jako nemáme. To nemáme, ale myslím si, že tady funguje jednoznačně pravidla slušnosti a pravidla nějaké kolegiality, což samozřejmě zase máme v nějakých pravidlech hodnocení toho člověka, že chceme, aby člověk byl ochotný sdílet svoje zkušenosti, aby přesně bral svého kolegu jako parťáka, který mu chce pomoct a tak dále a tak dále. Ale je to úplně stejný zase jako k těm dětem. V
případě, že přijde třeba nový člověk a nebyly mu třeba ta naše pravidla možná zřejmá, nemá je v sobě, tak je nutné je připomenout. Je nutné připomenout, že se tady zdravíme. Je nutné připomenout, že na děti nekřičíme. To znamená, ta pravidla jenom připomínáme. Můžu vám říct, že za těch 15 let, možná jestli jedno, dvě pravidla jsme trošku upravovali, ale jinak jsou to pravidla, která fungují fakt těch 15 let. A jediná věc je připomenutí, ale už ta atmosféra té školy je tady taková, že je to vlastně samozřejmost. A vlastně, když takový člověk tu samozřejmost nedodržuje, tak okamžitě se o tom ví a sociálně inteligentnímu člověku je to hned jasné a zapojí se. Méně chápavému jedinci je to nutné připomenout. A to jak z pozice, nebo jak je u dětí, tak samozřejmě u pracovníků školy. Takže hlídáte, teď zrovna bylo období tady ve škole, kdy nám přišli v září noví děti z jiných škol, starší děti, kteří sem přinesou jakési moresy, na které my nejsme zvyklí, tady ta naše kultura jako není zvyklá, takže když se najednou objevila kuřečka na toaletě, tak to všechny překvapilo. Ale nejen učitele, ale hlavně děti, že si někdo jako dovolí takovouhle věc udělat. Jo? A samozřejmě se ukázalo, že prostě někde to asi dovolej, nebo možná si toho ani nevšimli, protože jsou školy, které samozřejmě jsou hůř hlídatelné. Ta naše škola má zase oproti třeba sídlištním výhody, že sice je veliká, ale jak jako u sebe hutná. Takže nemá ty zákoutí, nemá ty rohy, kam nikdo nedohlédne. Tady jako většinou dohlédneme jako všude. Takže z tohoto pohledu vlastně ty děti jako nemají šanci si tady takovýhle prostor najít. Ale když tohle jako zmerčíte, že takovýhle případ tady je, tak s tím dítětem jako okamžitě pracujeme, seznamujeme ho s tou naší kulturou, říkáme mu, že nám na něm taky záleží, mu chceme pomoct. Ale pravidla téhle školy jsou takováhle. A v případě, že je nebude dodržovat, tak prostě bude dostávat tu informaci, nedodržuješ. My neříkáme poznámka, my říkáme informace. Je to zpráva pro to dítě, potažmo pro zákonného zástupce, protože v tuhle chvíli on je na něj zodpovědný, aby zákonný zástupce věděl, jaká pravidla tady nedodržuje. A já si myslím, že základní pravidlo dobrého klimatu a dobré školy je být opravdu důsledný v tom, že dodržujeme ty pravidla. Ty pravidla se nesmí být svazující, jinak neděláte nic jiného, než jenom hlídáte pravidla. Musí to být rámec, musí být volný, musí být svobodný, ale když se budou dodržovat, tak je vyhráno. Teď se nám třeba stalo, že se děti jako fakt jako některý samozřejmě, zase to je pár jedinců, chovají úplně nevhodně jako ve školní jídelně, kterou my nemáme, oni chodí do vedlejší školy. A mají pocit, že když jdou do školní jídelny, že, a která není naše, tak najednou naše pravidla tam nefungují, tam jsou pravidla jiná a můžou si tam dělat příkusy. Tak jsem jim připomněl, že za prvé dělají repre naší školy a za druhé pravidla, ta naše, což jsou fakt pravidla slušnosti hlavně, platí i tam. A že bych mnohem rád, kdyby fungovaly samozřejmě i venku, ale na to nemám dosah. I já jsem začínal, samozřejmě jsem měl výhodu v tom, že já jsem sem přecházel z jedné školy, kde ta kultura a to klima bylo jako výtečné a příjemné, takže jsem měl jako super vzor. Ale když jsem sem přišel, tak první krok, který uděláte, je samozřejmě nastavíte nějakou tu vizi, nastavíte nějaká pravidla, o tom se tady bavíme, která si třeba pak můžou opravovat, ale nějaká základní, já tomu říkám jakoby rámec. A pak je hrozně podstatný samozřejmě najít kolegy a najít pracovníky, kteří budou stejnou vizi sdílet. A ta pravidla, s tím souhlasit. Ono taky samozřejmě ta pravidla, i ta vize, to není dílo ředitele školy, ale je to společné dílo. Je to společné dílo těch kolegů. A i teď, když upravujeme něco, tak to řešíme vždycky společně a ptáme se těch lidí. Ale samozřejmě, konec třeba to poslední slovo mám já, pokud se třeba naschodneme, ale musím to nějak vyargumentovat, musím to nějak zdůvodnit. Ještě zpátky k té naší vizi. My hodně vycházíme z vnitřní motivace. Vnitřní motivace znamená, že chci, aby děti chodili do školy rády, aby učitelé chodili do školy rády, všichni pracovníci, i ten ředitel, aby chodil do školy rády.
Vnitřní motivace je založena na 3 S. Jedním z nich je smysluplnost, které máme v názvu školního vzdělávacího programu nebo v té naší vizi. Snažím se, aby všechny ty mé kroky, které vedou ve směru k těm učitelům, měly nějaký smysl. Aby oni si jako v duchu neříkali, co to ten Korda zase vymyslel za blbost. Aby to bylo vlastně fakt pro ty učitele, i pro nás, i pro ten cíl daný, proč to třeba děláme, mělo nějaký smysl. Stejně jakhle přemýšlíme potom o výuce, ale to teď nechci asi úplně takhle odbočovat. Druhé S je spolupráce. Už to je vlastně o nějaké kolegialitě, o nějaké kultuře, o nějaké atmosféře. Jestliže ti lidé jsou ochotní spolupracovat, jsou ochotní sdílet své zkušenosti, chtějí spolupracovat, tak máte vyhráno. A třetí S je svoboda. Můžeme nazývat svobodná volba. A to je zase to, co tady vlastně jsme říkali, že já k ním, nebo ještě jinak, když jsem sem přišel před těmi 15 lety, tak jsem chtěl zavádět třeba Heineho metodu na matematiku, na vyučování. Chtěl jsem zavádět genetickou metodu učení, čtení a psaní v první třídě. Plošně. Protože jsem prostě té metodě věřil, přicházel jsem ze školy, kde tyhle metody byly a věřil jsem jim. Jenže jsem tady prostě měl kolegy, kteří ne všichni jako tu metodu sdíleli, že se jim zdá dobrá a že ji podle rání učili. Oni z začátku podle ní učili, protože to chtěl ředitel. Postupem času jsem jako pochopil, že to není o tom, že se bavím o nějakém rámci pro ty učitele, tak ten rámec by měl být dostatečně svobodný, volný, tak, aby mě zabezpečil to, co od toho rámce očekávám, ale dal dostatek prostoru těm učitelům. Takže rámec jsme v tu chvíli upravili ne tak, že my učíme Heineho metodu, ale tak, že my garantujeme, že každé dítě v matematice i třeba v té první třídě učtení psaní se posouvá. Posouvá se tím směrem, kterým chceme. Někdo udělá 5 kruček, někdo větší kruček. Pro nás ten posun je ta kvalita. A jakým způsobem k tomu ten učitel dojde, už je na něm. On mě jako řediteli garantuje, že žádné dítě v jeho třídě nebude stagnovat, nebo nedej bože se zhoršovat, ale že se bude posouvat a že on prostě využije metody, jaké chce. To znamená, vlastně stejně to dopadlo tak, že používáme kompiláty různých metod, akorát, že ten učitel si vezme tu metodu, které věří, kterou třeba radši učí, nebo která je jako lepší pro tu danou třídu. Třeba zrovna u jiného matematiky jsou třídy, kde ta matematika není třeba pro ně úplně ideální, takže jsou třeba základ té hlavní, té klasické matematiky a doplňuje to tím cvičením. Tohle byl nějaký proces a když jsme k tomuhle došli, nebo já osobně, tak najednou pro mě nastalo neuvěřitelné osvobození. To je ta svoboda. Vlastně stal jsem se jako volnějším i klidnějším, protože jsem pochopil, že i já jako ředitel jsem ten průvodce. Je to úplně stejný, jako jsem mluvil o průvodci učitel versus žák, tak i já jsem průvodce těm učitelům. Já bych měl je taky provádět po té vzdělávací cestě nebo po té jejich profesní cestě, pomáhat jim, dávat jim tu podporu, vést je a hlídat, že i oni dělají tu kvalitu. A zase kvalitní učitel je úplně stejně jako to dítě, ten, který prostě dělá pokroky, posouvá svoji práci, nestagnuje. Někdo zase menší kousek, někdo větší, to záleží na tom samozřejmě, v jaké fázi života je i v té profesní. Jo? Takže podle mě je to naprosto logický a tyhle ty 3 S se opravdu snažíme do té naší vizi začlenit a začlenujeme a vidíte, že to funguje, že to opravdu pasuje a výsledkem by mělo být, že opravdu si myslím, že já určitě chodím do školy rád a doufám, aspoň cítím z té atmosféry v té sboru a třeba i když jsme tady měli inspekci a dávali učitelům dotazníky, tak se inspektoři divili, že jako tady v té oblasti jsme vyšli naprosto zeleně, protože většina učitelů, ne-li myslím, že všichni napsali, že vlastně ta atmosféra je tady jak přívětivá. My se pravidelně ptáme na konci každého školního roku, jak dětí, tak rodičů. Dáváme dotazník a jednou z těch otázek a dáváme ji rok co rok stejnou, abychom právě mohli porovnat ty třeba výsledky z těch předchozích let, tak se jich ptáme na bezpečnost. To znamená, jestli mají pocit bezpečí v té škole. To je pro mě podstatné, protože klima jako pojem je pro rodiče anebo pro děti dost neznámá. Ono je to obecně dost široký pojem. Takže já se jich radši ptám na to, jak se v té škole cítí z pozice té bezpečnosti, jestli opravdu se vlastně nebojí chodit do školy. No.
Ty výsledky, můžete si je přečíst ve výročních zprávách ředitele školy, vždycky vycházejí v celku pozitivně, řekl bych až nadprůměrně, ale nemám srovnání s ostatními školami, protože je to opravdu jenom náš dotazník. Ale zjišťujeme si. Ale je to jeden z nástrojů, pro ně samozřejmě podstatné je dělat všechno průběžně.